Zdravím vás u dalšího videa, já jsem Kajosák 2212, dnes je 20.12. a vás srdečně vítám u dalšího dílu našeho adventního kalendáře. A v minulém dílu jsem vám zapomněl dát nápovědu, takže se to museli zvládnout nějak bez nápovědy, ale asi vám došlo, že nám toho už moc nezbývá, ale například jsme úplně pominuli dálkové autobusy, no tak pojďme na ně. Takže tu mám trochu starší, respektive o hodně starší typ, a to sice Karosu LC735, respektive LC736. Tak pojďme jenom na to. Takže řada LC, toto označení znamená Long Distance Coach, takže jako dálkový autobus obecně. Karosa LC735, respektive LC736, navazovala na řadu HD11. Výroba byla zahájena až v roce 1982, respektive 1983. Takto pozdě to bylo kvůli prioritě vozit po městě a mezi městy, nikoli na výlety. Což zase asi budu narážet na tehdejší režim. První autobusy pro ČSAD Košice a Piešťany a dále byly dodávky například do Národního divadla na zájezdy. Od roku 1984 vznikla řada LC736 s pohodlnějšími sedadly a centrálním větráním vozu nad každým sedadlem. Byla to vzduchová tyska a světélko nad každým sedadlem. Celá vymoženost. Později byla dokonce i klimatizace, což je opravdu veliký luxus. A karosa LC736 byla odebírána Čedokem a podniky ČSAD. Dalším rozdílem byla výška a délka vozidla. Od roku 1985 byl typ karosa LC735.02 se šatnou v zadní části autobusu. Těchto autobusů bylo vyrobeno 50 kusů. Od roku 1987 už se dodávaly do autobusu přeplňované motory a po revoluci přišel motor splňující emisní normu Euro 0 a také došlo k navýšení maximální rychlosti na 110 km v hodině. Po revoluci se také snížil zájem o řadu LC. Dopravci kupovali dálkové autobusy od světových značek, jako je například Setra a tak dále. Řadu LC735 ukončila výroba až v roce 1991 a vyrobeno bylo celkem 6517 kusů. Řada LC736 skončila v roce 1996 a především speciální objednávky, kdy byly požadavky například na jiný interiér a podobné věci. Od roku 1992 byla používána již lepená skla a také používala účinná klimatizace od německých značek Webasto nebo Convecta. Autobus měl dvoje dveře vpředu a vzadu. Teď k pražským typům u dopravního podniku Praha. Dopravní podnik Praha si objednal 11 zájezdových autobusů LC735.00. Nebyly určeny pro MHD, což dává smysl, protože takový autobus na městskou hromadnou dopravu je naprosto nevhodný. Karosa LC735.00 byla z roku 1985 až 1986 a autobusy dostaly evidenční čísla 3170, 3171 až 3172. Autobusy měly motor Lias ML635, převodovku Pragu 5P80.35, byl to šestiválec, kapacita byla 45 osob, samozřejmě byly to všechno pouze sedadla. Výkon byl 148,5 kW a maximální rychlost 100 km v hodině. Autobusy byly logicky výhradně pro zájezdy. Pak byla karosa LC735.20. Tyto autobusy byly z let 1987 a 1989. Dostaly evidenční čísla 3173 až 3180. Autobusy měly motor Lias ML635, který byl výkonnější s turbodmychadlem, a převodovku Pragu 5P80.35, byl to šestiválec. Kapacita byla 45 osob, pouze sedící opět. A maximální rychlost byla 100 km v hodině. Autobusy byly výhradně pro zájezdy, opět. Pak tady máme ostatní typy a těch bylo opravdu mraky. Jo? Takže a zaměřím se pouze na odlišnosti logicky. Takže karosa LC735.00 a karosa LC735
Tečka 20, to teda je to, co jsem před chviličkou říkal, to jsou ty pražské typy. Pak LC736.00, ty jsou z let 1984 až 1986, byl v nich nepřeplňovaný motor. LC735.02 byly z let 1908, z roku 1985, tam byl nepřeplňovaný motor a šatna. LC736.20 byly z let 1987 až 1988, LC736.22 z roku 1987, LC736.21 z roku 1988, LC735.40 z let 1988 až 1990, LC736.41 z let 1989 až 1991, LC736.40 lomeno 1014, kde byl katalyzátor a maximální rychlost byla 110 km v hodině. Autobusy byly z let 1989 až 1991. Pak byla karosa LC735.1011 z let 1991 a 1990. Tam byl katalyzátor, maximální rychlost 110 km v hodině. LC736.1022 z let 1990 až 1991, tam bylo lepší větrání. LC736.1022, model 92, z let 1991 až 1996, tam byla už osmirychlostní převodovka, vysouvatelné sedačky do stran, klimatizace konvekta či webasto. LC736.1024 z roku 1992, ventilace Webasto, LC736.1030 z let 1992 až 1993 pro Německo a LC736.1032, kde byl už i kulatý zadek, jako u řady 900 a motor tam byl Renault Mir 06.20.45A/3 a výroba probíhala v roce 1996. Oh, tak to už by bylo všechno. Tak jo, tak děkuji vám za zhlédnutí a budeme se těšit u dalšího videa zítra. Zítra to bude nástupující typ dálkový, takže všichni určitě víte, jaký to je. Tak děkuji vám za zhlédnutí a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj.